Tak, já vás taky zdravím. Jsem tady s Grimem. Máme tolik peněz, protože je pátá vlna za 6. Já už jsem si naskilloval skauta. Já mám Inju. Ano, bych připomněl, hrajeme, no, pro ty, kteří se dívají na můj pohled, tak to nevím, já jsem začal později natáčet. Hrajeme mod Man vs Machine. To už jsem říkal. Já vím, ale já jsem začal natáčet až potom, co jsi to řekl. Oh. A tady, já mám strašně naskillovanýho za prachy, ty, skauta, tady za ty prachy. Máme pátou do 6. A s ním se taky dobře ničí autíčko. Asi tak stejně jako s Heavy. A je to strašná rychlost. A abych ukázal moji výbavu, tak tady mám normální skatergunku, normální pistoli, atomizer, shooteru, obou a mercenery. Já mám brokovnici, Ranger, to můžu ovládat centrinu, pak ten klíč a normálně ty traviny. Počkej, já jsem něco zničil. Tak, to bychom měli. Atomizer přidává 3. skok, bohužel za celý 10 života. Teď skokazma. A už dojde věc. 4, 3, 2, 1. Aj, lak. Play ball! Tak. Man vs Machine je nově upgradeovaný mod. No, už nás ne. Ale to no, tak jako... Ale pořád si to stále strašná sranda ten náš. Ano, a jsou tu i dianti, kteří jsou pěkně nepříjemný. Asi mě dobře slyšíte, tak já se slyším zvuk. Oh my god, já taky možná. No, mě by určitě teďka neslyšel, jestli tak. Hlavně bychom měli makat, už je tam autíčko. Ukážu sílu skaterů. Pojďte si, budu si. Já srdí. Co, víte ke mně? To bezměnou se jako akorát mě zabije. Nemo. Nechtěli byste mi jakože tady pomoct. Já tady mám Gianta. Ale mě měl okolo sebe. A teď čutora! Ty vole, už zase. To byla hustá čutora. Ale jo no. A do prči. Rychle. Giant je zrádný. No, a teďka. Ta-ta-da-da-ta-dám. Ta-ta-ta-ta. Get to an upgrade station. Ne, on jde na můj. Já vám ukážu, jak se skilluje scout za 2 litry a 781 korun. Já nebudu hrát z něj, protože to za něj neumím. Jako umím, ale teď si zahraju kolo za Heavyho. A pak asi půjdu znova za... Takže teď nemám tutoru. Já teďka udělám výbavu tutoriále. Takže na scoutíka je důležitá rychlost. Potřebujeme teda rychlost střelby. A rychlost střelby je taky důležitá. To jde doporučovat na maximum. Ale to nic nemám už. Poškození potřebujeme taky. Že nemám vylepšenýho. Tak máme 50 minut poškození, to bude až. A koupíme si velkou zásobníku. A tutoru, more. Životy vůbec žádný nepotřebujeme, protože... No, tak teďka nám nevím, že si se prachy na tady to, ale to nevadí. Nepotřebuje život, protože on se léčí kreditama. Tak, teďka nechám slovo Grimovi. Ne, já stejně nic nechci říkat. Go! Ready! No, to se nedá vyskočit, už jsem několikrát zkoušel vyskočit. A jde to! Už mě léčí medic. Je víte jak brokovnice tady to. Kde jsi? Jo, F4. To se potom uděláš na záznam, jo. Ale to je rychlost. Jo, já mám taky rychlost třeba. Ty vole. To je rychlost jak prase, ale. Upřímně, nechci nic počít. Ale je to náhlová rychlost. Amerika máš tam, ale... No, tady jsou 2.
Tak já si jednou vypůjčím, můžu? Jo, Doc, come on, man. synak tě nestihne. Op. Já chytil kritikály, juhu! Ale na chvíli. Oh, lak, teď byl lak. Ne, já neměl. Já jo. Gian bude mrtvej. Cítí, Giante. To nám fakt pomůže. Tak ale jo, no, on má bombu. Ale já nějak nemám životy. A kredity tady taky nejsou. Potřebuji náboje. Upálky je Jo, a taky mrtvej. jsem zapomněl říct, že na ně je taky dobrý, docela mý náboje. Ty vole, tak tohle bylo epický. Tohle taky. Jo, tady je další Gian. Help me. No, tak tady to je dost těžký tenhle mod, protože tady se dostává hodně nepřátel. Takže asi se potom zahodil na někoho jinýho. My to zasníme, hej. Hele, kdy se hra bouži? Kdy se hra? Nebo co máš zatra? Jsem nejlepší. Dobrý. A tady je nejlepší, že když hrajete za skauta, tak můžete mít i přes 400 života. Když si sbíráte jenom No, my bychom docela ocenili, kdybyste nám pomohli s autíčkem. Já pomáhám. Nejsem jako nějaká levná pracovní síla, nechci takového. No, dobrý. Nemyslím tebe, výborně. Au, já jsem se divil, proč hořím. A to nepěro. Aha, tak já ale asi dokončím autíčko. Ne! Sakra, tam je Gian, toho nedám. Dobrou. Nebude nejlepší, jak ty, počkej, já si to vyfotím, dobrý. Mně se nejvíc líbí, jak vždycky vylítnou ty flyerové. Nebo kde Hlasovat pro... Jo, já se to upgradenu, musím se upgradenout. Já si někoho vezmu jinýho, protože potřebujeme... Koho máme přijít? Haha. Kapacitu nábojů. Jo. Máme tu nejlepší tým, nemáme ani engineera. Rychlost pohybu. Já se musím vzít Angel, protože on tady nikdo není. On je jakože docela jeden z nejdůležitějších. Dělej, čekám až postavíš teleport. Jo, stavím, že byl výstup. Spíš vstup. A kup si obsměrný teleport, že můžeš... To jsou zbytečný prachy. No tak jako... To zase budeme chodit celou dobu tam, zpátky. No jak chceš. No, ale tak jako v čem ti to bude, tady tě vždycky zabijou. Ale už tady máme i blbýho, někdo mi... Vola. Já budu postavit ještě centránku a půjdu s ní na stylovat. Teď já dám chvilku střih. Postavím... Tu na nějaký strašně geniální místo, kam nebudu moc. Tak tam vyskočím. Tam se portou, co budou bojovat jak vůdci. Tady hodím centrinku. Tady hodím šustíka. Šustík, ten mě ale zvučí, takže... Jsem zpátky. I'm moving this. Já si to hodím pěkně sem. Bring me Metal Man to fight! Ještě ne, já nemám naskylovanýho. Jej. To si nestih. Pojď nám spíš pomoct. Centrinko, máš to na starost. Tak já ji budu chránit. A budu ji já jdu opravovat. hnedka taky, ale potřebuji spíš rychlost střelby, dosah dispenzeru obousměrnej, teleport zdraví budovy, jednorázová centrina. Okay. Rychlost, tak. Tvoje centra to nepřijde. Sakra, oni mi zničili centrinu. Nějak brzo ne, ty vole. Já nevím. Jo, už jsem to viděl. Jo, i dispense. Tak dej moment tam střílí jako... Víš jak to. Asi spíš koupím náboje. Osobník. Ticho! Počkej.
Dobrý. Jsi mrtvej. Čau, Ranger. Aha. Ahoj, mami. Dobrý, takže tady to bude asi konec. Tady to bude asi konec našeho dílu. Já jsem teďka měl velký střih, já jsem musel jít na chvíli, víš? Já vím. Já už budu končit jako video a doufám, že se vám tady ta hra líbí. Můžete si ji stáhnout free to play na Steam, dám odkaz do popisku. Dám tam i náš Facebook. My máme Facebook? No, já jsem vytvořil. A doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Čau. Čau.